jdeme se podívat na videjko od starého fotra. Agresivní obsluha a strašné jídlo, báli jsme se tam jíst. Skrytá kamera odhalila pravdu. Nedám ještě like, uvidíme, jak to videjko bude, jak to dopadne. A doufám, že tam nebude hodinu kecat mimo jídlo. No nic. Takže čo se děje vás starý fotr dnešního videa a my tu máme další speciální video, kdy jsme Nebylo chat, vypadá tak v Ústí. na vaše podněty na nejhůře hodnocenou restauraci v Praze. Ona asi nebude úplně nejhůře hodnocená po celé Praze, ale má velmi nízký hodnocení a to je 3,6. 3,6 je opravdu nízký 3,6 je docela málo. Má 200 recenzí, což není úplně nejmíň. A my to budeme dneska zkontrolovat. Okay. Samozřejmě, zase opět budeme všechno točit skrytou kamerou a zase budu mít svůj převlek. Dneska mám trošku jinou kšiltovku. Převlek, bro. A samozřejmě jsem si pořídil k tomu i tmavé brýle. Já vím, že Chat Agent 007, to je crazy. kdo ten díl vidí poprvé, protože my jsme už jeden takovýhle natočili, tak si řekne, takhle tě každý pozná, a ona to není pravda. Já si myslím, že kšiltovka a tyhle mají brýle, tím, že to vůbec nenosím, je dokonalý převlek. To jo, no. My se ale pojďme já ho třeba nepoznal bych ho takhle. Jako podle hlasu už jo, hned, ale jinak ne. Protože já jsem tam lehce nakouknul, než jsme tohleto video šli. Yes, děkuji, jsou opravdu děsivé. Restaurace působí už na první pohled zastavit. Takže teda to se mi nezajímají, kamo. Mě zajímá ta realita. Čím on zase hodinu bude mluvit, já to úplně nesnáším tady na tom. Bože, to skipnu, mám začít, ale fakt to skipnu. Jdeme zjistit, jak pravdivý jsou tyhle ty recenze. Tak, umístil jsem tady kameramanovi do baťohu tajnou že to je nějaká recenze, nějaký restaurace na nějakým fotbalovém hřišti, kámo. kameru a jdem na to, pojď. No tak jo. Už se blížíme na tajňáčka. Bojíš se kamera? Já nikdo. Kámo, kameraman je obr. Já nevím, jak vypadá, kámo, kameraman, ale je obr. Ale tak jsme tu. A píšou tady nově otevřené, A nebo má fotr, vole, 50 cm. Pondělí, neděle. Takže 150 habota. Co si dáme, vole, hele? Pečené vepřové koleno, ty vole, 400 vepřový koleno? Marinovaná žebra 350? Kuřecí křídla 289, To je docela balba, ne, nemyslíš? Počkej, máš hotovost? Ne, v pohodě. Přijímáme platební karty. Okay. Přijímáme platební karty. Tak já už jdu zatím. Čau, měj se, děkuju moc, že jsi došel, Akrovič, děkuju moc, vážím si toho, kámo, děkuju moc. Děkuju za všechny ty donaty, děkuju moc. Co si dáte, pánové? Máte perlivou vodu? Mám. Co si dáš ty? Neperlivou. Tak jednu perlivou, jednu neperlivou. Chat, Reštika vypadá mega v klidu. To je actually mega hezký. A vzhledem, že to je u fotbalového hřiště, tak předpokládám, že ta telka prostě pojede jako víš co ty, přesně fotbal, hokej a takhle. Takže to by mohlo být mega OP tady to. Máte něco k jídlu? Mám tady to, co vidíte takhle na té tabuli. Jo, něco vybereme. Prosím. Můžu to karty berete? Bereme. Jo, super. Díky. Jasný. Odpřela žebra 350, což je docela palba. Tady na Meteoru. No, to vzhledem, kolik jich teda bude, jestli budou velký, malý, nebo jaký budou, ale je to poměrně dost. Já musím teda říct, že jako zatím obsluha úplně v pohodě, tam jako žádný problém nevidím, tam si myslím, že je jako dobrý. Ty Bylo to nový hezký, kámo. 290. 290, no. To je jako jídlo, ty vole, za 700 pomalu. A doufejme, že to nebude smrdět, vole, jako minulé. Já si myslím, že to je taková bývalá fotbalová tutika. Přesně. Jo, kam prostě ty fočálisti chodili prostě na to pivko, jo, a to je tak jako máxi, jako. Ale když bychom to měli brát prostě podle toho, co jsme před chvilkou viděli, tak jako na první dobrou prostě obsluha super. Ale rozhodně je vidět, že to je jako po rekonstrukci, že to není špinavý. To je, jako to je hodně čerstvě po rekonstrukci. To ještě cítíš, vole, normálně ty, vole, barvu ještě jako. 15 minut už čekáme na jídlo, což je ještě taková hraniční, to je taková hranice, jakoby. Jako 20 už je hodně, to si myslím, že už je jako příšerný. Kejme tam více televizí chat, vypadá co dobře. 15 minut je ještě prostě hraniční. Tak co, ty vole, pane učitel, že čas, ty vole. Máme ho. Mám fakt hlata. Se těším na ty žebra, jo, vlastně křídla, jo, počkej, žebra, si dám. Starý fotr. Pohodna. Samozřejmě. Já úplně přesně vím, jak budou vypadat. Já si to taky myslím. Třeba nás překvapí. Budou předpečený, možná budou už koupený někde v makru sůvíčkovaný. Na tom bude hozená barbecue. Možná, když to bude jako, když budou šikovný, tak to i s tou barbecue aspoň zapečou salamandry nebo v telbě. A spíš to bude jen tak jako ohřátý a na tom bude ta barbecue máčka. Křídla budou klasický mražený z makra.
prostě hozený friťák a nakydaná nějaká omáčka. No, možná. Tam nebude možná žádná omáčka. K tomu bude hnusný chleba, tvrdý. To bude. A zase tak jako nová hospoda, třeba nový majitel, je možný, že prostě recenze už ovlivnili a možná, že prostě to bude úplně jiná hospoda. Já si to přeju. Já si to přeju 10krát. Neradím špatný jídlo. Tak no, když máme hlavu. Tyhle na fotrově nemám hrozně rád. On furt, kámo, on strašně v těch videích mluví. Mě zajímá to jídlo, kámo, já chci vidět to jídlo prostě. Já to chápu, že to k tomu patří, OK, ale mě to prostě potřebuje to jídlo. Křídla? Klidně můžete dát kam chcete. Jo, takhle na tácech. Asi... Vypadá to vůbec špatně. Ne. Jakože mají pečení. Sladko, no, jsou pečení, no. Děkujeme. Dobrou, máte kluci příbory? Nemám, jo, máte. Máme. Jo, ale, No to asi. tak jo, dobrou, děkuji. Díky. Wow, Jo, to super. nevypadá vůbec špatně To takhle. nevypadá tak, co si představoval. Wow, ty křídílka vypadají mega dobře, kámo, pečený křídílka. Jsou to smažky. Tak ještě pečivo takhle, jo. Ty děláte vy, ty lupinky. To děláme my, no. Aha. Co jsi to myslel? To úplně... Ne, jsou dobrý. Jsou ještě teplý právě. Díky. Wow. Co On ti má, je? on má, jak se mu říká, tady tomu, jak se mu říká, ty vole, jsem to zapomněl, žebra, on má žebírka, má tady k tomu papričky, kámo, mňam. Dal do křídla k Ale tobě. teda nevypadají, jako jsou v barbecue máčce, no, kámo. Jestli to teda samozřejmě v těch miskách, jestli tam není barbecue, ale já bych si úplně nechtěl, kámo, namáčet do barbecue, bych chtěl prostě obalený barbecue máčku, já nesnáším barbecue máčku, ale na křídlech prostě je jiná, je lepší, taková sladká je. No úplně jako, Chleba je že v klidu. luxusní chlebíček to není, ale že by byl tvrdý tak, ne? Ale je to fakt porce, jako. Kámo, žebra máme voněj. Máme kobřem. No se z toho docela jako hajzlu. A je to porce teda jako vadová. Ne, je to porce, i ty křídel, jako. Jo, dobrý. Ale Tak sežer třeba ten chleba, bro. Mají jenom ten chleba, kámo, to co je. křídílka hezký má. Podívej. Křídlka vypadají nádherně. Nejsou Bych si smažený, dal. jsou pečení? Wow. Já asi rovnou. No, I ty žebříčka, ty jo. Podívej na to. co i oni. Že mají dobrý. Dobrý ty křídla. Jako cena je poměrně vysoká, ale zase musím říct, že těch křídel je fakt hodně. Jo, takhle. Já bych si nedal křídlka s lupínkama, kámo, jo, ale... A tak k tomu hodně je těch lupínků. Ty vůbec nejsou špatný, ale to nemůžu říct ani slovo. Ty No, třeba taky žebra, jde na tu porci těch žeber, to co je, kámo? What? dobrá, že jo? Kámo, to je pro celou Pohodě, familii. všechno. Prostě Jako spucoval rozhodně to jsme jedli kuře, jo, to jo. Horší křídla v mnohem lépe hodnocených restauracích teda jako. Dáme se na žebra. Jo. No, to Máme tady žebírka. cibulku, beraního. Čumte na to, co to do prdele je, ty vole. To chápu, že to stalo tolik, kámo, že ty žebra jsou obrovský. Štici, křen, svá ochutnám křen, Ok, jo. kámo, a oni Jak jsou v té vždycky omáčce už, ty no. přidali jak Oni tam kráva, jsou v té vole. omáčce, ale není tam moc Ukaž, té vole, omáčky, chutnáme, jenom ne? politá, no. Ten křen nebude dobrý, kámo, tomu nevěřím, křen nebude dobrý. A je docela silnej ty vole. Koko žebra, no, ukaž. Okay. Je silný, to se divím, že je silný. Jsou, se si použil. Ok, Bych nevypadá jenom úplně možná špatně. trošku zkusit říznout. Jako cítím tam kouř, ale to může být z té barbecue omáčky. No nerozpadají se úplně, ale ale vypadají dobře, vypadají dobře. Protože jsou uzený ty žebra. Proto jsou cítit tím kouřem. Do tak budu Taky chutnat, kámo, no, uzený ale to žebra. nemůže chutnat špatně. Ne, úplně normálně. Ta barbecue je trošku Počkej, zapečená. jak se jmenuje? Agresivní osoba a strašné jídlo, báli jsme se tam jíst. Toho, čeho jsem se bál, Odhalila pravdu. že nebude zapečená, tak je zapečená. Žebra nějak nesmrdějí. OK. No pojď, úplně. Wow. Čo je? I taci. Čumte na to, že ty papričky bych sněl jak nikdy. K tomu cibulka. Je to hezky posypaný nějakou, nevím co to je, kámo, jestli to je nějaká jako cibulka naťová malá na tom. Nevím, já se to nevyznám, já nejsem úplně fajn šmekr do jídla. Křenovou máš, bych si tomu určitě třeba nedal, hořčici jaký ne, kámo, jenom samotný ty křídla s chlebíkem. Ty píčo. Hodej. Z toho štěstí s tím křemem je to prostě výborný, on má. Jsi v pohodě? Jo, dobrý to máte. Vy tady máte grill, nebo jak to pečete? No, máme konvekťák normálně. Jsme v konvekťáku. Tak vidíš tohle. Všechno je jinak.
To je to tak. Křen. Kameraman křídla, to už je teda moc, ty. Ještě veme, že byl nejhůř hodnocený hospody v Praze, vole. A jak to chutnej křídla, vole. To je hustý. Ty žebra strašně chutnej, kámo. A přísahám ti, že bych, jako když by byli takhle příště, jak na ně klidně přijdu znova, že bych tady byl fotbal, vole. Ještě rád. Ještě s tím jako ta cena je crazy. Cena je hodně, kámo. Ještě náhodou okolo, nebo jste se o nás dozvěděli někde? No, dozvěděli, no. Jo. Vy to tady nemáte asi dlouho, že jo? Čtvrtka. Ve čtvrtek jsme mu nevzali. Opravdu. No. A předtím to měl kdo? Minulý týden ve čtvrtek. A předtím to měl kdo? Měl jiný majitel? Ale to měl jiný majitel a tohle je vlastně celý úplně zrekonstruovaný. To jsme si že to úplně nový. No. Tak to je ono, to je ono, no. Takže to fakt předtím bylo shit a teď, ale tady to je hrozně nefér, kámo. Vím si to, že oni mají jako úplně shit recenze, jenom kvůli tomu, že tam před nima byl někdo, kdo prostě, kámo, jako byl prostě dement, víš co, a dělal na hovno jídlo. Takže on si to koupil někdo prostě jako novej, má tam nový, krásně to vypadá, fakt ta hospoda vypadá vevnitř nádherně, nebo hospoda, chápete, restaurace. Vypadá krásně, je to u fotbalového hřiště, je to tam prosklený na fotbalové hřiště, když můžete přitom koukat v úvozovkách na zápas, což je super. Jo, máš tam křídla, ty vole. Úplně k fotbalu křídílka, já bych si teda dal ty žebra. Ty vole, to je mi líto, že mají takhle blbý recenze, protože to není jejich chyba, že jo. A řekněte mi ty recenze, co vy tam máte, to je od toho původního majitele? Oni nejdou smazat. Nejdou. Já už jsem to našel na Google a oni to prostě, to nejde. Takže vlastně teď budete prostě trpět za to, že tady původně byla Musíme hospoda. tam furt sekat fotky pořád dokola, ale já ty staré fotky vlastně, co tam jakoby dáváme, tak já to mažu, nebo nahlásit, že to neodpovídá, ale prostě nic. No, to jsem asi tak tušil, jsme říkali, že vlastně jako... Původně mysleli, že se náhodou nejste z kontroly nějaký. Ne. Jeden si dal sodovku, jeden nepelivou vodu. Jak to děláte? To děláte tady, jo? Dobrý fotce. Že už pár jako v gastru dělám dlouho. Jo? A... Kdyby mělo třeba nějakou reklamu nebo někde vystavený plakáty, tak by lidi přišli a byly jiný hodnocení. To určitě, no, ale já si myslím, že mu docela pomůže tady to video, kámo. Protože věřím tomu, že chat, víte co, koukneme se... Jako... Počkejte, ok. 11.24, chat, napište to někdo do chatu, 11.24, napište někdo do chatu, prosím. Napište to někdo do chatu, prosím. Den a nepříjemná zkušenost. Velmi špatná zkušenost. Vůbec někdo, no ale opravdu děsivý. Restaurace působí už na první pohled zastaralé. Jak se jmenuje ta? Děkuji, Dušana. Počkej, kamo, já chci vědět, jak se ta restaurace jmenuje. Pečené pondělí, neděle? Co si dáme, vole? Počkej, jak se ta restaurace jmenuje, kámo. Pečené vepřové ty vole. Kozlovny Meteor. Ukáž? OK, tady máme firmy. Hodnotíte firmu jako první. What, bro? Já bych chtěl najít jako... Když dáme recenze. Víte, oni teď mají 9 hodnocení, tak oni je možná... What the fuck? Tady! Koukejte na to, chat, jo? Jsem vám to říkal, že to video to totálně boostne, vidíte to? Měli 200 hodnocení, teď mají 500. Neč, chat, za 2 týdny tam 300 lidí najednou nepřišlo a nedalo recenzi. Z 300 lidí vám nedá na jednu recenzi, nepřijde do takovýhle hospody, OK? Takže si myslím, že ty lidi to dali od starého fotra. Tady máte lowest level customer service, bla bla. OK, a co to ještě starý recenze? Tady máte 2 weeks ago, koukejte na to. Top, super. Víte? Prostě to bude jenom takhle, kámo. Koukejte na to. Najednou dostali prostě 5 hvězdičkový recenze, prostě bomby. Před 2 týdnama všechno, vidíte? Jak vyšlo starého fotra video, tady, prostě ty nahoře, ono se to samozřejmě bude míchat. Jo? To prostě od starého fotra, tady máte fakt jenom 1 hvězdičky na všechno. Podle mě jako Dvoj TV, že tady to jako takhle, ta komunita to dala takhle, protože fakt jako ta restaurace si to zaslouží, kámo. Ta restaurace si to fakt zasloužila. Hodíme 11.24. Jestli, jako, ne, jako, že bych vás tak nepoural, ale tyhle ty lidi chodí jako z kontroly a tohleto a... Vy máte docela dobrý odhad, víte to? Jo.
Já nevím, jestli... A teď si bude prostě myslet, že to sundákama a bude říct, vy jste starý fotor, vás úplně znám, tyjo, vy jste vlastně taková inspekce. A Vlad vůbec neví, bro, vůbec neví, víš co, kdo to je. Tak kdo se ho nebyl, nevíte. No nic. Máme kanál o jídle na YouTube. Jo. Nás tady natáčíme skrytě. My bychom vám to stejně řekli, jako jo. Ale přišli jsme právě kvůli tomu, protože chodíme do takovýchhle hospod, který mají takhle nízký hodnocení. Teď vlastně jsme si u vás dali 2 jídla a jsme s tím strašně spokojení a uvidí to jako spousta hodně lidí, takže si myslím, že by se vám mohly ty recenze trošičku vylepšit, pokud to budete mít takový, jako jsme to měli dneska. O víkendu jsou tady zápasy, teďka to začíná všechno, takže budeme dělat grill, klobásy, tyhle ty věci a škoda, že jste se nedali naši půlmetrovou klobásu. Já jsem na ní koukal. Jalapeňos a papriková, fakt jako, a dělá mi to člověk, který to normálně neprodává. Dodává do hospod, ale nemá rozvoz. Musí se to proto jezdit. Aha. A jsou fantastický ty klobásy, fakt jako... Chcete ji zkusit? Dáme ji. Jo? Chcete jalapeňos nebo paprikovou? Jalapeňos. Tak, kamarádičku zlatý, to jsme nečekali. Takhle, nevypadá to, že to má půl metru, ale... Tak jako je to půl metr, ne? No. Co? Je to půl metr. Počkej, já jdu mu do ruky, jo. Kámo. Ty krávo. Půl metru to nemá, kámo. Je dobrý teda klobása od nějakého řezníka, který to teda nevyrábí jako masově. Vyrábí to z masa teda, ale ne masově. A vyrábí to prostě na zakázku. Jo, takže si to musíš objednat dopředu. Měla by to být jalapeňoska se sýrem, ale už podle toho střívka je ta klobása vidět, že to není velkovýroba, jo, to poznáš. A hlavně na tom konci. To je jako, tohle sní sám, jako je to klobása za 3 kg, to se zase musí nechat, že jako pozor, jako úplně nejlevnější není. Takhle, kamo, za 3 kg půjdete vole na Matějskou, půjdete prostě na nějakou pouť nebo někam. Na nějaký trhy v dnešní době, jako fakt jsou trhy prostě. Kamo, tak tam máš grillovanou klobásu úplně normální, jako tlustší, jako je docela velká, není určitě takhle velká, to ani hovno. A jsou jako přes 2 kg, kámo, nebo 2 kg. Takže tady to 3 kg za takovouhle klobásu, když máš rád fakt klobásy, úplně v klidu. Jako sorry, fakt je to úplně v klidu. No uvidíme, no. Ty vole, šťavnatá je, neříkám nic, ty vole, jako. Kamera zbíjají se ti slínej, trošku? Ale krásně, není ani, to vidíte, jak není jako... Počkej, hele, podívej to. Je teda hrozně oranžová ta klobása. Úplně ta kamera to i bere od nich, že je úplně mega jako oranžová. Už by byla za 150, jak tady jsou fronty, vole. No tak. A je dobrá. Sám bych ji sněd. Ve 2 si myslím, že je úplně ideální. Klobása je dobrá, moc mi chutná, je hezky masitá. Jako fakt věřím to, co říká tady majitel, že to není žádná klobása, jako teda z makra rozhodně. A jalapeňoska tam není tolik cítit, ale lehce pikantní ta klobása je. Malinka toho. Vy. Ještě dá tu přílohu, tam má ty čili papričky jsme dávali my v pizzerce. Ty, co tam má na tom stole, ty kulatý. To jsou dávají na pizzu tady ty. To jsou bombový. Restaurace s takovým nízkým hodnocením. My tam půjdeme opět s krytou kamerou, zamaskovaný a natočíme to pro vás. Mě to baví, ten formát je super, vás to taky baví a našeho kameramana to baví úplně nejvíc, to je vždycky úplně mě furt prosí, kdy už to půjdeme natočit. Já mu říkám, neboj, vydrž, půjdem. Na to se musíš psychicky a žaludečně připravit. My to tady dojíme. A samozřejmě si k tomu něco řekneme. Vítajte, tak poznáte, že ta klobása je dobrá. Kdyby nebyla dobrá, on jako kecal teď, že by řekl, že je dobrá, nebyla by tak dobrá, tak by jí zajídal chlebem a on jí fakt dává samotnou, takže ta klobása bude dobrá, ok? Dneska to dopadlo naštěstí dobře a my jsme vlastně strašně rádi, jo? Že jsme vlastně nenaplnili ty hrůzostrašné recenze, které jsme viděli na začátku videa, že majitel je vlastně úplně někdo jiný, je to velký sympatiák, je to borec, který si to tady rozjel nově a snaží se to dělat úplně jinak než ten předchozí majitel, který podle jeho slov už byl vyhořelej, byl to takový starý naštvaný pán. Dneska ta hospoda vypadá úplně jinak, přišli jsme vlastně do úplně novýho, což je taky super. A vlastně už při těch 2 jídlech jsme věděli, že prostě to jídlo špatný není. A klobása
Ta to úplně vystřelila, ta byla výborná, prostě dobrá, taková poctivá, masitá klobása, jsme se ptali na obsah masa, 95%. Jídla teda nebyly úplně nejlevnější, to si nebudeme tady nalhávat, protože celková útrata je nějakých 1105 korun bez dýška. Jak jste viděli, ceny jsou vyšší, ale zase na druhou stranu to jsou velké porce a tím to nechci omlouvat. Jsou ty ceny poměrně vysoký, ale to jídlo vlastně špatný nebylo. A já jsem vlastně dneska spokojený a vlastně jsme všechno snědli. No. I tu klobásu, takový čuňáci jsme, protože to byla excelent. Jako. Jak bych dneska hodnotil tu restauraci já, protože u těchto videí, tady toho typu, tady ty série, dáme hvězdičky jako na Google. Já bych se tady nebál dát 4 hvězdy. Pěkně. Co ty? Já bych dal 4 hvězdičky, protože si ještě tu jednu pořád jako dost velká cena, ale když se na to podíváš, kolik toho máš na talíři, tak by toho je dost. Jako třeba ta klobása, jako takhle. Křidílek bylo docela dost, bych řekl, jako určitě bych se z toho najet. Ale těch žeber, kámo. Já nevěřím tomu, že bych ty žebra snět. Já vím, že ty žebra jsou vlastně polovinu toho, co vidíš, jsou kosti, že jo? Já to vím. Ale ty žebra, byla strašně velká porce. To byla, jako, já vím, že stále asi 400 nebo kolik. Ale ty vole, to byla porce jako kráva, kámo. Ty žebra jsou crazy. A vám až na další díly téhleté série. Okay, takže tady to dávám totální like jak nikdy, protože se mi to líbí. Oceňuji název videa trošku takový clickbaitíček. A hodně hustý video, kámo, hodně hustý. Takže zase pošlu vám videjko do chatu, jo, hoďte tam lajka, OK. A jo, kámo, 2TV a hezký videjko, kámo, jako hodně hezký videjko. Koukám, že hodně lidí tady viděl před 2 týdnama už, takže ty recenze fakt budou vystřelit z 2 týdnů. Což je zase takový blbý, že tam máš recenze. Děkuju, Duša. Že tam máš jako recenze z lidí, co tam ani nebyli, ale samozřejmě tu restauraci to boostne a bude to fakt dobrá restaurace. OK? Hodně hustý a hele, bomba video. Vidíme se u dalšího videjka. Je tomu tak.